čtvrtek uzavřelo cvičení záchranářů dominantu krajské metropole Černou věž. Specialisté na práci ve výškách tu z Ochozověže nacvičovali záchranu osob. Cvičení na Černé věži se tu koná každým druhým rokem a prověřuje součinnost všech tří složek integrovaného záchranného systému. Postavičky na lanech se spouštějí z Černé věže. Ze zdola jejich odvážné počínání sledují hloučky diváků. Tak to vypadalo ve čtvrtek v centru Českých Budějovic, když se záchranáři spolu s policisty a hasiči účastnili lezeckého cvičení. Pro záchranáře jsou nahoře tři stanoviště, jedno jak klasické slanění z výškové budovy a další stanoviště je pro transport pacienta v podvěsovém vaku a třetí stanoviště potom je transport více pacientů po lanovce. Je to prostě pěkný pocit, příjemný zážitek, výborný výhled, neprší, super. Záchranáři dokáží dopravit zraněného člověka z Ochozověže za pár minut. Jan Vančura, provozovatel Černé věže, vzpomíná i na reálnou situaci, kdy před 5 lety zásah hasičů přímo z Ochozu zachránil lidský život. Byl případ infarktu a tady za mnou možná, jak můžete vidět, ten velký žebřík, který mají hasiči, ta zkrátka musel být použit. Nicméně ten transport dopadl dobře. Když k tomu dojde, tak si myslím, že ten pacient je zkrátka bezpečně dopraven dolů. Já se zkoušela vžít do pocitů člověka, který potřebuje pomoc. Slib záchranářů, že vše je pod kontrolou, se ztratil někde v éteru nade mnou. Ne, poletíte, kolegové vás budou spouštět. Stejně odhodlaně a zcela dobrovolně se záchranářům svěřil i 4letý Honzík Perina. Ochotně si nechal obléci úvazkovou vestu a maminku s babičkou nechal ve velkém očekávání dole pod věží. Jendo, já jsem slyšela, že ty do toho jdeš a budeš se spouštět z té Černé věže. Jo. A nebojíš se? Ne, mě líbí všechny záchranáři. Cvičení prověřilo součinnost všech tří složek integrovaného záchranného systému. Kde se prověří vybavení, materiál a technické postupy jednotlivých složek. Je to i prospěšné pro vzájemné jakoby se zase navázání kontaktů. Vendula Kostohryzová, Jihočeská televize.